super. Profesionálně musíte podhrát. Jak myš v rozpinavě při záplavách? Trošku psychicky blbý je, že nevíme, jako co nás vlastně čeká, že jo? No to, jestli tohle je to nejhorší, nebo jestli to je to nejlepší, jo. Tak nějak. Já myslím, že to je spíš to nejhorší, protože žádný horší záběry jsem nějak moc neviděl, jako na těch fotkách. Možná proto, že už byli všichni rozmlácení kamery. Jo, přesně. Už neměl nikdo chuť bylo nic natáčet, jo. Tohle to je ten začátek a pak... Tak máš tu vodu? No, tak to je teď. Nebo já mám 3 litry. Aha, ale máme pivo. To ještě nestratili. A to tady budu muset asi napít teda. Já mám 3 litry tady na zádech. Já si nic dělám. Chcete někdo napít? Já se napijem od Radka. Ještě je, zatím. Stačí si jinde, jo? No, tady ne, to je. To pivo, myslíš, že vydrží domů? Ale zatím drží, tak jako. Tak je to jednoduchý, rádi mám u tebe 23 korun. No. Buď to si je doneseš, nebo ne. No, tak to bylo. Ne, ty máš 12. Přesně, makro to tak nestojí, vole. Jestli to koupit, ty vole, někde, já tím rozumím. Ty, já si to mám nazvedaný, jak to jde, já tomu, jestli se tam stejně taky štrejknu motorem. Ty taky, ale. Krytem, ne, ale. Kryt, no, no. No to tam je. No to tam je, tam ale jedno blbý místo takový. XTčko by taky štrejkalo, taky nízký, no. To je dobrý, ty jo. To je, když jsem tam vykutal tu vůbec na put, nebo na furt jsem neseděl, ty jo. Teď jsem viděl fotky, jak tady přetlačovali ty stromy, ty vole, to bylo hrozný, jo. To má fotka, jak ženská přijela, jo, rána přímo na motor, tyjo. A zasekla se tam, moje kola vzduchu. Já jsem tu kurtu nechal na chatce, ale co je blbý, co? Ale mám jí sebou. A ty vůbec nemáš nic, jako dneska. Mám jí, jsem jí, ale nechal jsem jí na chatce. Jediný, co jsi vzal, tak to nechal, vole, v tom kempu. Tak pojďte se otočit, a co mám možná. Ještě pít nebo to mám přijít? Já si ještě dám, tyjo. Ty vole, jak to plave i s těma špuntama, ty vole. Jak mě to plave bez těch špuntů? To vůbec nevím, jak si můžete jet, abych asi ležel furt. Já už jsem taky třikrát málem ležel. Tolik má výhodu těch nohou. To jo, vole, když pak jdeš ve stupačkách, ty vole, a máš psychicky se rozjet, vole, v tý úzký tý a teď ti to tam takhle... Takový ty díry plný bahna, tam než najedeš, trošku se zpomalíš, tak máš problém, no. Ale jako musím říct, že si furt člověk zvyká jako víc a víc, že to je jako čím dál lepší a lepší, že? Jo, je to hrozně znát, jako to poprvé, když jsem vyjedeš do toho, tak... Tyve, to jsem myslel, že doma se vrátím, tyhle. To bylo hrozný, jo. To je hrozný, tyhle, mně to vůbec nejde, tyhle. A tak to je stejně, jako když pak si přijel potom po tý offroad, tak taky si na začátku tyhle tamto a pak ti to šlo pěkně, tyhle. Prostě, tak to je.